Keď ešte nemáte žiadny vianočný darček, nájdete ho 100% na moonomerch.sk, link máte dole v popise alebo hore v karte. Užite si video. Yo, čaute, moje meno je Moon, vítam vás z nového videa, dneska je tu Vita. Čau. Dneska je tvoj špeciálny deň Vita, pretože dneska bude súťažiť o 50 tisíc českých korún. Oh shit. 50 tisíc, a ja viem, že ty máš veľmi rád peniaze. Kámo, kto nemá rád peníze, what the fuck? Aby som bol legit, no tak here it is. 50 tisíc proste, za to si schopný dneska vyhrať, ale ako? Musí si to akože reálne vážne zaslúžiť, pretože aký bol tvoj prvý content na YouTube? Ježiš kámo, survival ma patoval. Ale bol to Minecraft, že? No. Jo. Koľko rokov že hráš Minecraft? Jo, 11. 11 let. V tomto videu si otestujeme tvoje Minecraftové skilly za 11 rokov hrania Minecraftu. Takže pozri sa, Vita. Aha, sme na Minecraftovom serveri pvp.land a oni to majú takú zaujímavú vec, že môžeš fightiť s botom. Je tu easy bot, je tu medium bot, je tu hard bot, expert a hacker. Hej. Ja ti ukážem easy bota, hej, dajme tomu na sume. Proste je to robot, jo, ktorý sa hrá ako hráč. A ty ho proste jednoducho, hej, tento easy bot proste sa do teba pomaly ani nevie ani trafiť, jo. Takže toho proste je dole. Hej, počkej. Toto má byť easy bot, jo. Ako, zničil. Ale zároveň tu máš aj bota, ktorý je more hacker, jo. A ja ti ukážem, že ako vyzerá hacker bot. Ten skin je docela presný, no. Je dobrý, ne? Musíš akože vážne dosť klikať, aby si ho vôbec porazil, lebo akože... Čo ti? Ne. Proste, chápeš, ale proste dá sa poraziť, ale je to vážne hrozne hard. OK. No a v dnešnom videu si otestujeme tvoje Minecraftové skilly na týchto botoch, jo. Takže si môžeš sadnúť tam, kde som doteraz bol ja. Ty krása, pripravím sa ako fyzého pomalu. Ale má to jeden háčik. Aké, čo majú títo boti spoločné s 50 tisíc korún? Takto, ide o to, že dám ti 20 minút, aby si mohol zahrať čo najviac hier s týmito botmi. OK. Ale za tých 20 minút musíš čo najviac fightov s týmito botmi vyhrať. A teraz. Keď za tých 20 minút vyhráš jednu hru s EasyBotom, pripočítam ti 200 korún do tvojej peňaženky. OK. Keď vyhráš hru s MediumBotom, pripíšem ti 500 korún do tvojej peňaženky. OK. Keď vyhráš hru s HardBotom, čo už je také challenging, ale podľa mňa ako by si to vedel dať ešte celkom v pohode. Hard by to malo byť v pohode plus 1000 korún. OK. Teraz, keď vyhráš hru proti ExpertBotovi, dám ti moju Audi A7, ktorá má 400 koní a 300 kW more na týždeň. Takže keď vyhráš 3 hry s expertom. Dobre. Je tam, má to nové exo systémy, takže je s tým sranda proste. Keby si ju náhodou nabúral, je to poistené, všetko ide na mňa. Proste máš to jak výhru. Je mi to veľmi ľúto, ale proste expert, myslím si, že expertom by si to zaslúžil. Takže, a keď vyhráš hru s tým hacker botom. Tak mám barák. No možno tak z Lega. A tak 20 kráľov vyhráš 50 tisíc korún. OK, dobre. Hlavnú cenu, ale ten hacker bot má 20 CPS, hej, rýchlosť kliku. Ale proste takto, ja neviem, kde mám mobil. Ja ešte potrebujem stočiť po mobil, alebo máš tu tým mobil, Vita? Mám tu mobil. Dobre, OK, paráda. Ja ti tu stopnem, teda tých 20 minút, a za 20 minút môžeš hrať hry ako s čo najviac botmi, a ja ti to všetko budem zapisovať na tento tu papier. 20 minút, čo to bude. Takže si pripravený, ty už si sa rozohrával ešte pred videom, takže asi budeš dosť spotený, lebo moji predošli ako hostia, ktorí to boli, tak sa tiež brutálne spotili. Nevadí, ideme na to. Nebudeme to zdržovať. 3. Môžeš si to odpočítavať. Dobre. 3, 2, 1, 5. Čiže, Odporúčam ti sumo, lebo... Sumo. Môžeš skúsiť aj ďalšie mody. Dobre. Ale sumo je také najideálnejšie. Pretože to je rýchlosne ako jednoduchší. Easy bot je úplne ten najjednoduchší, ináč. Hej, potrebujem sem na rozehrávku, aspoň abych vedel, jaký to... Kámo, počkej, ale... Není tohle to hacker? Kámo, what the fuck? Hej, dobře, tak já budu mít problémy s tímhle tím, to mi ani neříkej. A komo? Komo? Prosím, kámo! Prase debil, co? No jasne, a z diaľky, lebo on na teba nedosiahne, on má malý rič. Ty máš pravdu, to je jednodušší. Prosím, kámo, kolik už mám minut? Pohodě, ty máš času a žáš jako stále. Jo, tak však jasné, ale pros... To by nějaká bariéra, co? Čo? Jo, a vážně? Tam je bariéra, tam je reálně bariéra. Ale vím, že tyto easy boti se velmi jako zabíjají na například no debuff. Počkej, jako nejdou, prosím, ať mě žám pryč. Znovu, ještě jednou, chci znovu, kde to dává, dobré. Easy, teď to dám. Dám to. Inak ešte som ti zabudol povedať, že za nadávku, aj slabú nadávku máš minus 500 korún. A tak ja nenadávam. Kúkej! Yes! Dobre, mám první 200 korún. Ja zrovna nejsem ten človek, co by zrovna dával, ale občas mi to uvidno, co sa budú. Ako také, že ty vole, alebo mŕtko, alebo také niečo, tak to máš automaticky minus 500 korún dolu. Okej. Teraz hráš o 500 korún, hej. 500 korún to máš obed. Celý obed pre celú rodinu. Primernej reštaurácii. Kámo, ja ho zabiju. Pozvu mamku na obed. Na suši.
dělej. Kámo, já zabijem Portyho. Porty! Porty. Porty Kongy. Akože on dává 200 kg na mrtvý ťah, takže... on je blázen. Keď jen tak viac. Ako já si myslím, že ještě viac dává. Hej, 100%. Hej, 3 minuty natáčení, já už jsem spocený jak něco. Dva. Dvě? Kámo. Akože máš 20 minut, ale tak... To reálně dostáváš peniaze za to, že hráš ještě raz Minecraft. Kámo, ale zabijem popici, která nejde prostě. Hej, to dám prostě. No, dobré, taktika, easy. Takže už mamku můžeš pozvat na večeru. Easy, ještě jednou, kámo, spotím se. Let's go. Aspoň mám těch 1200. I na školy natáčení nemáme otvorené okna, takže jako je to celkom teplo, ale... Jo, je to super tady. Jedno světlo vedle mě, druhý přede mnou. Kámo. Asi ich musíš kombovať z väčšej diaľky, ano, ako teraz, proste ty musíš okolo nich kružiť, lebo oni na teba nedosiahnu. Hej, ale u mňa... Kámo, teď som umiel. Mne nejde jitter, proste dlouhodobě, ale vždycky jenom krátce, na to neumím. Ako v pohode, akože ty už máš reálne zarobených 700 korun a ešte nie si ani v pätine, ani v šestine. Ja práve... Ty si iba v desatine toho všetkého, v prvej desatine, takže ako ty máš ešte času až. Já to dám. Já už mám nějakou taktiku jako by na ně, jak to, já se vždycky musím potáhat takhle do strany a pak musím vydržet s tím klikáním. Když to vydržím s tím klikáním, tak je to pohodě, že oni jsou prostě idioti, čum na to, co on dělá prostě. On se nehne z místa. No dobré. Hey, jo. To bylo medium? To bylo medium, ano, takže 1200 korun máš. Dobré, zkusím hard. Tohle bude mega. Ježíš Maria, kámo, tak tohle vypadá, že mě fakt poraz... Ne. To je kámo, tohle to je pes Goga a Momy. Teda, ne, počkej, Gogo nechodil s Momou, s tou, shit, ne! Hard, ale, hej, ale hard máš 1000 korun. Kámo, porazil mě Gogu v pes. Ináč, ľudia, nevím, či Vita nepovedal náhodou retard na dávku, ale odpustím mu to, lebo som ho nepočúval. Ja, okej, okay, teďka zabijem Ondru Vlčka. Skla, že klauna. Tak to ano. Hej. Kamo, Ondro, nech, WTF, co dělá? WTF, ok, WTF to ti odpustím. Dobrý. Na dávka je všetko, za čo by si dostal žlté speňaženie na YouTube. Jo, tak s tím tím, čo, musím, počkal, ne? Já jsem právě zvyklý, že já vždycky na dávku díky videím neřeknu celou, protože já to vždycky potom vystřihnu a já to vím, takže já jako by to ani nedořeknu pro dávku. Hey, kámo, kámo jak vidíš? Pán, já už jsem rozehránej úplně. 1700 korun máš už na účtě. A to hráš ledva 5 minut, ani ne 5 minut, takže. Cí, jak nic. Mě jasný, že diváci teďka budou říkat, že jako to fakt, co se děje, co tady, co bylo? To se iba vypla GoPročka. Můj bože, já se lek. Nebo se není to bomba. Dobré, já si právě... Nemám tu žádné strolné zbraně ani nič. No, ty tady máš takový techniky, že já si právě nejsem absolutně jistý, co tady máš. On prostě tady vytáhl z půlky pokoje prostě obrovský světlo, co já mám připevněný ke stolu, to je vůbec nevím, jak to udělal. Ne, ale poč, hej, ale ty ho skoro máš. Kámo, go bůh pes. Hej, já nemůžu prostě. Ale tak jakože máš taktiku, jako ty ho musíš jakoby zobrať k tomu. Jo, já jako už vím prostě plus minus, jak to udělat, ale on je prostě... Oni prostě nepřestanou klikat, já musím mít přestávku, protože mi pak byly prsty. Podívej se, tvoj spolubývající mal problém s medium, jo, takže... Takže jsem vlastně na to prostě dobře. Jo, ale jakože máme si risknout něco oveľa ťažšie potom. Hej, zabiju ten nosé, jdu na to, jdu na bota. Ako medium asi to už máš také potvrdené, že to dáš, jo. Jo, tak jako vydělat si nějak musím, když to prohraju, ne? Ale <Tvoje tenci. laughs> Hej, čučí. Hej, on urobil úplně rovnakou taktiku, ale opozitně na teba. Jo, a to je to bot, kámo. Vita hrá za moje meno, takže mi robí reklamu na servery, takže ktokoliv ma bude spektovať. Já mám famous rank na servery. Aha. Takže... No, já právě jsem se nemohl přihlásit k svýmu Minecraftu, to mám, bohužel. Oh. Akurát tady si se pozeral někde, proč? A já vím prostě, jak to udělat, ale no, dobrý, yes. Ale trvá mi to strašně. 2200 korun máš na účtě. Kámo, hacker. Let's go. Hej, za čo si koupíš za 2200 korun? 2200 korun, kámo, já si můžu koupit novej... Tyjo, co si můžu koupit? Já ani nevím, protože... Kámo, WTF? Já si můžu koupit za 2000... To já si můžu koupit dobrý jídlo na Wolf, nebo na Volto. Nebo můžu mít velký rodinný nákup. Já vím, že teďka mluvím moc nudně, ale věřte mi, až budete bydlet sami, tak tohle to hodně oceníte. Jako mě se zdá, že ty jsi jakože brutálně nahypovaný, ty jsi ještě nikdy tak rychle nerozprával. Ty tak rychle rozpráváš vo videách, jako mě se nezdá. No, jak kdy záleží, abych měl náladu. Jakoby, když si dám Madmonk, půjďte Madmonk GG, lomeno důko. Nechceš Madmonk, já tu mám Madmonk, všechno ti to pomůže. Kámo, pojď, let's go. Kámo, já tam mám Madmonk. Vodka GG, lomeno důko. Zdravím Dušana. Či do reka, dík. Dobrá. Počúvajme, hej. Dobrá. Tak jo, co teďka dal, medium? Hard. Hard, ok, jo, vidím to. Ako hej, podle mě máš potenciál na to. Jako, já to můžu dát, ale
je to hodně o štěstí u mě. Ináč, já jsem ti chcel dať moju Audinu na hard, ale já jsem si myslel, toho hard budeš dávať a reálně jakože si veľmi blízko na tom, takže no, jsem se chcel zaistiť, aby som ti nemusel dávať moje auto. Ej, bože, jako to se týče auta, jaké auto máme, já jsem v pohodě. Jakože, inak ale napadlo mi, že ono je veľmi veľa takých malých PvPčkárov, tak ne, že na, v kveplej komunite a tak, a mi napadlo, že by som vybral jednoho random typka z komentárov, jako do mojho videa, ktorý by takto hrál proti botom. A že kto by vyhral? Kto by vyhral reálne tých 50 tisíc? To by bolo hodne cool. To by bolo hodne mega. A ja, zrovna, kto je taký známy v PvP komunite, taký ako kamo, ja jediný co znám, taký Jakary, ako reálne, fakt neviem, ale počkej. Možno ten Hestrank od Trospio, alebo Trospi, ale on není odhalený, oni dvaja nie sú odhalení, takže ej chlapci, keby ste mali chuť sa odhaliť, no tak môžete v mojom videu, môžete vyhrať 50 tisíc. Kámo, tak teď som skúsil jednu taktiku. Hodne mi to asi zabere, ale dal som si hackera a dal som si tohleto, což je niečo, co bych teoreticky mohol zvládnuť, ale no, nebo. Musí si dať jabko. WTF? Kámo, co dělá? Co dělá? Kámo, já se mu nic neubral, si dává jabko? Ty jsi samozřejmě ani nedotkl. Ne! Co hej, já můžu dát Ender Pearlu až za 9 sek. Co dělá? Kámo. Hej, ale dá se porazit, hej. To je jedna věc, že dá se porazit. Oni některý PvPčkary robí, že jako kombují těchto hacker botov. To já nedám. Jakože abych si ho prostě přitisknul ke zdi a tam ho držel? Hej, dobré, tohle nemá smysl. Dobré. Kámo, co? A dám si sumo. To bylo hard, ale bylo hard, dobrá, nevadí. Ne, to nedám. Teda dám, musím si věřit. Musím si věřit. Musím jít na motor. Dal si Mad Monk. Přesně tak, takže teda se osvědčí právě účinky Mad Monku. Kam prosím, prosím! Já si myslím, že to je tím skinem, prostě Waffle Bot, jsi krása. Hej, ale jsi hrozně blízko, teraz jsi hrozně blízko, teraz. Kámo, já vím, že jsem strašně. Hey, myslím si, kdyby si měl svou myšku a svou klávesnici, by si to lepší dával. Hej, dej mi Razer Black Widow a možná bych to i dal. A ty máš dobrou klávesnici, akorát prostě je lepší myš, než mám já celkově, ale já prostě nejsem zvyklý, že kámo, tohle nedám. Jakože můžeš iba baitit toho medium, jo? Jakože no, jakoby, ale to nebude dobrý content, že jo? Musí to video mít hlavu a pat. Hej, content je lepší. Peníze mám. Dobre, dobré, mám ho. Hej, ja ani neviem, že či si vlastne, lebo my sme už toto video točili raz, ale omylom som vymazal webkameru, ako zaznám z webkamery. Hej, počúvaj ma, ty na to, že ideš brutálne bomby. Takže sme to teraz museli natočiť znova a neviem, či si dal harda vtedy, ale mám taký pocit, že áno. Ja vôbec neviem, ako je true, že od tý doby som akože už sa tolik nerozehral na Minecraftu ako teď. Protože bylo léto a jako poslední, co se mi reálně chtělo je hrát Minecraft. Co já se až teďka k tomu jako nějak pomaličku dostávám. Že jsem začal točit videa teďka, až teďka se k tomu dostávám, k tomu hraní Minecraftu zase občas. Prosím, já musím na té kameře vypadat strašně, jak jsem soustředěný. Ono to ti tak nejde. Kámo, to je jedno, já to chci dát už jenom pro svůj dobrý pocit. Vidíš, co on dělá? Já to chci dát pro svůj dobrý pocit, abych věděl, prostě, že na to mám. A já na to mám, ale musím to dát aspoň jednou, abych si to dokázal. Jsem ti zabudl povědat, aby si přinesl vlastní klávesnici a myšku, prepač. To víš, já to ani nemusím říct. A tam normálně klávesnice a myšlám sebou furt, tak by ale dneska jsem na ní zapomněl, prostě klasicky víš co. Čáš za sebou klávesnice. Jasně, všechno, kámo. What? Já jsem prostě idiot. Tve, teďka seš v tom rohu, prosím, nech mě Soniku. Ne, on nějak je dostane na střed, tak jsem. Vidíš, co on dělá. Prosím. Ty kráso, ale jakoby, ale máš pravdu, jakože ono to jde, ono se to fakt dá. A nevím, proč ale cítí až někdy taky dobrý, já nevím, triple click alebo něco, že to normálně jak. Jako sumo já vůbec nehraju, no, jako dobré. Já sumo vůbec nehraju, a když tak hraju normálně jedna ve jedničku. Jakože daj SC ještě, povídeš na konci, kolik si dá, ale ještě nemáš ani jednu nadávku, jakože to jsem překvapený. Kámo, já jsem nejvíc, nejhodnější člověk. Hej, tvoj spolubývající predrbal asi 5000 korun len na nadávkách, on byl v minuse jeden čas. Rád bych řekl něco strašně zlýho, ale řekl bych výchova? To je normálné, to je, s tímto má problém 80% lidí. Ono jako když dostanete od táty páskem tyho kvůli nadávce, jak ono se to hodně rychle zapamatuje. Wow, normál. Ale ináč, počkej, já si vypočítám pre seba, kolik máš. Dobře, nemluvte prostě děti, hey, je to úplně k ničemu. Už si můžeš koupit Razer sluchadla, najnovše. OK, to je docela cool, zrovna nový sluchátka potřebu. Ale asi na nový Airpody to není, co? Kolik jsou nové Airpody? Asi 5000 korun. Tak to ještě ne, ale keby si hrál medium dokonca tvoje časoměry, no tak podle mě by si to aj dal. Hej, ale dobré robíš, ináč takticky hráš, že hráš len s týmito medium. Jo, tak je to něco, na co se cítím, že jo, tak jasně no. Oni jsou takto naprogramovaní, že oni vůbec nemají reach. Počkej, toho predtým si dal, alebo ne? Toho jsem dal. Kámo, ale viděl, že já to si dal. Hej, si mu dal dobré kombo právě, že? No dobrý, nice, ale já to dám. A kdo, že to máš dost dobré. Kdo by to nebral, že jo? Kámo! Pojď! Yes!
videí, tak to bylo nejlepší kombo, co jsem tady katar dal. Já bych za něma s tebou radovat, lebo ty peníze jsou moje, jo, jako toto video nemá žádného sponzora. Víš, kdo mi sponzoroval toto video? Moja peňaženka, můj bankový účet, takže jako zabolí mě to srdíčka. Tam se musíš dát. To tam se musím dát. Nice. Damn, hej, počúvaj, máš, ak ty ma normálne, ty ma vypeňažíš, ty možno dáš tu 50 tisíc hlavnú cenu len kvůli médium. Keby si to hrál takto od začiatku, tak možno to aj nevýšiš. Jasné, no, ja som idiot, že som sa nerozhrál na tom sumu. Musel by si dať 100 takýchto zápasov, takže každý zápas by musel mať 20 sekúnd a musel by si to vyhrávať non-stop. Takže to ja bych bol dopocený, jak neviem co. Ako myslím si, že by si to, keby som ti dal týždeň, no, tak by si to dal. Hej, jo. Když mi řekl, co budem natáčet, tak bych se rozehrál. A to jsem říkal v tom minulém videu, odkud se to to jsem vymazal ten záběr a stejně jako jsem se nerozehrál a nepřipravoval ani to. Takže ve finále bych to stejně neudělal, ale já prostě se furt snažím získat tu taktiku na to a já jich chvilku pochopím. Počuvaj, ale teda jsem mu dal dobré kombo. Já jich chvilku pochopím tu taktiku a pak zase na ní zapomenu. To mě na ně prostě strašně štve. Hej, ale na to medium to farmíš ale extrémně. Yes. Já jsem tam mal nějakou menší část komoraží týmu. Rozbíjáš už. Hej, možno by si dal aj hard, podle mě. Jo, já to jdu zkusit. To si dostal do pastě moje. Ne, to není pás, já prostě to chci zkusit, protože já se na to cítím. Já to prostě dám, ale... Hej, počúvaj, viděl jsi? Dobré kombo. Hej, ale už se rozohráváš, dost se rozohráváš, extrém. Keby som ti dal týždeň na to, aby si sa rozohral na mojom gíre, ty by si podle mě dal experta, keby si na to přišel. Kámo, já se potřebuji rozohrát a potřebuji pochopit jakoby ten taktiku, udržet se psychicky na to. Když se udržím psychicky, jak je to v pohodě, akorát já prostě vždycky ztratím motivaci po prvním prostě hitu, co já dostanu, když ho vykombuju, že? Kokos, pojď. Ne. Mega dobrá. Kámo, teď, ne. Byl strašně blízko! On byl strašně blízko už! Ok, máš minutu, takže je to úplně na tebe čupy. Dobré, takže médium a... a už prostě jedu co svojí. Kdybych tě teďka tady totálně bejt, že jako hej kámo, jako já to fakt neumím, teď bych byl expert. Ale nebo víš, co by bylo nejlepší, kdyby si ma úplně odrbal a celý čas by si hrál médium, zarobil by si na hlavnou cenu, potom by si na konci vyhrál jednoho experta, takže máš moje auto na týždeň a plus ještě by si dal hackera úplně na poslední sekundu a mal by si 100 000 a moje auto ještě na týždeň. Bože, to bylo tak skvělé, to by bylo tak skvělý video, kdyby takhle fungovalo, ale máš, máš 20 sekund na to, aby si vyhrál hackera. To riskrout. Pokušáš diabla. Tak pojď, Tarosy, teď nebo nikdy, kokos. Kdyby si ho teraz hodil, já by som umrel, počúvaj. Já taky kámo. 2, 1, bum. 20 sekund. Ok, no tak vyhrál si jednoho easy a vyhrál si 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 krát medium. Ani jedna daná auka, takže to máš 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7700 korun, brácho, si vyhrál. To je dobrý. Takže já ti gratulujem, Vita. A děkuji ti. Díky. Gratulujem ti, congratulations. Ty máš totálně dopočené ruky. Já se omlouvám. Totálně dopočenou myšku, a to je dobré, lebo hell yeah. Já jsem spocený celé, kámo. Myslíš si, že Mad Monk ti pomohl? Jo, kdybych si přidal něco dřív, tak by to bylo lepší, ale i tak mi to pomohlo. Kde budeš investovat těchto 7700? Pozveš mamu do restaurace. Pozvu mamku na dobrý oběd a finančně něco koupím, co měla dávno narozeniny. To je wow. To zní jako plán. Wow. Tak super, že to jde na dobrý skutek. Nemám. Už co mám? Na můj merch. Kámo, keď si chcete koupit můj merch, najdete ho na moonomerch.sk, či už je to toto triko, tato mikina alebo tato čapka. Ľudia, som veľmi rád, že ste sa na toto video pozreli. Keď sa vám video páčilo, dajte like a odber. Sledujte ma aj naďalej. Ja sa budem tešiť v ďalšom videu. Zatiaľ čus. Čau.